Samozřejmě nejsem z toho nadšený, když to řeknu velmi kulantně, jsem zklamán, protože jsem to nečekal. Pan prezident určitě vnímá, že tento návrh zákona prošel bezpečnou většinou parlamentem, byl také součástí politických dohod, které souvisely s hladkým vytvořením úřednické vlády Jana Fischera. Kromě toho ty zákony jsou potřeba, jak podpora lidí, kteří jsou širší podpora lidí a větší podpora lidí, kteří jsou nezaměstnaní, tak je potřeba v tom krizovém čase podpořit rodiny s dětmi a samozřejmě je tady také možnost mít šrotovné a podle potřeby ho ve vhodný čas uplatnit, jestli to bude na konci tohoto roku nebo příštím roce, ale pan prezident svým vetem tomuto všemu zabránil. Tak ono nejde jenom o šrotovné, ono jde o podporu nezaměstnanosti, ono jde také o podporu mladých rodin s dětmi, takže myslím si, že to rozhodnutí pana prezidenta je neuvážené a sociální. A je tam šance to veto přehlasovat? Tak já předpokládám, že se budou držet politické dohody, které jsme učinili a že to veto bude přehlasováno. My jsme také hlasovali pro něco, s čím příliš nesouhlasíme nebo v jednom případě vůbec nesouhlasíme. Takže to též očekáváme od toho, kdo byl naším partnerem v těch jednáních. Pane předsedo, můžete ještě odpovědět prosím na otázku, co říkáte té kritice ekonomů, že takzvané šrotovné se osvědčilo pouze v Německu výrazně a částečně v Lucembursku a že to není žádný motiv? Tak jestli máte na mysli ty ekonomy, kteří ničemu nerozumí a kteří ani nedokázali před rokem předvídat, že tady bude hospodářská krize a nedokázali ještě na podzim loňského roku odhadnout jejich hloubku, no tak ty mě nemají opravdu co poradit. Kromě toho německé šrotovné skutečně drží nad vodou i české automobilky. Pokud ODS nedodrží dohody a nepřehlasuje se ve to prezidenta, bude to těsně před volbama, možná měsíc, bude to pro vás porážka nebo řekněme nějaká velká škoda politická? Tak já myslím, že to bude hlavně škoda pro občanské demokraty, že nedrží, že by eventuálně nedrželi své slovo a samozřejmě byl by to útok na ty skupiny lidí, které jsou ohrožené, to znamená nezaměstnaní, ti, kteří potenciálně se mohou stát nezaměstnanými, statisíce mladých lidí s dětmi, to jsou všichni ti, kteří mohou být tímhletím vetem poškozeni. A ta protikrizová opatření, která pan prezident podepsal, to jsou všechno vlastně věci z té vládní dílny, tam jaký očekáváte dopad, pomůžou té ekonomice v krizi? Tak já myslím, že všichni víme, že jí příliš nepomohou, že je to zejména třeba to krácení pojistného ve firmách povede možná ke zlepšení cash flow jednotlivých firm, ale nic podstatného neřeší, rozhodně nedodá firmám žádné nové zakázky, nevytvoří nová pracovní místa.